Mezinárodní veletrh pro živočišnou výrobu Animaltech, který se konal v květnu na brněnském výstavišti, je již od počátku oborovou jedničkou ve střední Evropě. Souběžně zde probíhaly další výstavní akce, včetně Národní výstavy hospodářských zvířat a myslivosti. Moderní pavilony brněnských veletrhů zaplnilo několik set vystavovatelů a 40 000 návštěvníků. K vidění bylo více než 1000 hospodářských zvířat. Důležitost akce potvrdila i vládní delegace vedená předsedou vlády spolu s ministrem zemědělství a řadou zahraničních hostů. Na takovém veletrhu proto nemohli chybět ti, kteří mají v oboru pevnou pozici. Právě mezi tyto firmy patří také společnost BD Tech, kterou vám chceme představit. Výrazný oranžovo-bílý stánek společnosti BD Tech byl pro řadu návštěvníků veletrhu nejen orientačním bodem v celém pavilonu V, ale především zárukou, že jsou na správném místě. Jedním z vrcholů veletrhů se stalo vyhlášení prestižních nominací a ocenění v rámci soutěže nejlepších exponátů Zlatá medaile Animaltech a Smart Farming. Právě zde získala společnost BD Tech ocenění Smart Farming za exponát Trisort Pro. Dalším oceněným je v tuto chvíli Trisort Pro, výrobce Big Dutchman International, vystavovatel BD Tech. Prosím zástupce firmy, aby si přišel převzít ocenění. Trisort Pro. Gratulujeme. Trisort Pro, výrobce Big Dutchman International, vystavovatel BD Tech. Gratulace vám. Trisort Pro je automatická třídící váha, na které lze třídit vykrmovaná zvířata dle hmotnosti. Lze ji použít ve velkých skupinách, ideálně pro 250 až 400 zvířat. Představuji společnost firmu BD Tech, která zastupuje německého dodavatele firmu Big Dutchman, která je celosvětově uznávanou firmu v chovu prasat a drůbeže. Zastoupení tato německá firma má zhruba v 80 státech světa. My firmu zastupujeme zhruba od roku 1993 na našem trhu, takže naše firma BD Tech má, řekl bych, také novodobě dlouhou tradici. Na Animaltech jsme přivezli tedy 2 výrobky jako ukázku, trend suchý krmení, míchání suchého krmení, kdy výrobce, zemědělec si sám může stanovit hodnotu krmné směsi, nemusí nakupovat hotové krmné směsi, které jsou samozřejmě dražší, tímto získává možnost jak změny, de facto každý den, může si namíchat od jednoho krmení ke druhému určitou kvalitu, kterou požaduje pro danou skupinu zvířat, a hlavně nakupuje čistě komponenty a ne ty směsi hotový od krmivářských firem. Tak to je výrobek Trisort Pro. Je to automatická váha, usnadňuje to výrobci vyčlenění jak podváhových, tak nadváhových kusů. Na konci zařízení Trisortu Pro je selekční branka a ta selektuje ty podváhové jedince, aby měli energeticky bohatou směs, a ty, kterým se zase daří lépe, tak je dá na něco, kde není tak energeticky bohatá, je levnější a vlastně zajistí to, že ty hubenější doběhnou ty silnější jedince a pak se dostanou do vyrovnané kategorie skupiny a dochází potom k lepšímu zpeněžení na jatkách. Gratulujeme společnosti BD Tech k zisku prestižního ocenění a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.